Kapitola sčítání 6, plus, 5, plus, odčítání 14, minus, 15, minus, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte matematické symboly. Větší, menší, rovná se. Jdeme na to. Jdeme porovnávat příklady. 6 plus 7 rovná se 13. Zapíšeme si dílčí výsledek. 19 minus 5 rovná se 14. Také si zapíším. No a nyní jdeme porovnat. Ne, ne, tak to. 13 je menší než 14. Ale proč bychom si měli stále zapisovat ty dílčí výsledky? Pojďme to zkusit s pamětí. Také něco bychom si mohli pamatovat. Tak, 15 minus 8 rovná se 7. Takže tady 7, 10 minus 2 rovná se 8. 7 je menší než 8. Zkusíme dál. 14 minus 6. Tak tady si budeme pamatovat 8, 10 minus 2, tak to už bylo tady, také 8, takže tyto dva výsledky se rovnají. Ještě něco zkusíme. 5 plus 9 rovná se. Tady si budeme pamatovat 14. 16 minus 4 rovná se 12. Takže tady je to takhle. 5 plus 9 je větší než 16 minus 4. Rozumíte? Takže můžete si buď zapisovat, anebo si to můžete pamatovat. Kdo už je teda dobrý matematik?